Ahoj, vítám tě u dalšího farmlogu, nebo vlogu z práce. Dneska je sobota, ráno, o 10 hodin. A já si u řepku s traktorem John Deere 6230R a za sebou mám sečku Horch Pronto 6 DC, tuším, že to je. Což je de facto šeskový Joker s násypkou. Jo, vepředu je disková příprava, dvě řady disků. Zatím je ten válec s těma pneumatikama a zatím jsou secí bodky. Nebo teda spíš disky. Jak jsem říkal, se u řepku. Můžeme si klidně říct, teď mám výsevek 3,2 kg na hektár. Osivo je od firmy LG, od rudé Ambassador. Jak teďko zrovna jsem koleják. Vosel jsem teďko koleják. A zvedneme si to, udělám si takovouhle kotočku tady pěknou. Se trošku zpomalíme. Tady je nějaký mokřejší zrovna ještě. To ještě trošku vysne. Jo, ale tři zpátky. Cvaknu si navigaci na joysticku. Pustím sečku do země. Počkám, až pípne, procvaknu do plovoučky. Dám si tempomat. Pak procvaknu si druhý tempomat, mám nastavený dva. Jeden je na souvratě 9 km v hodině a polní je nějakých 11,4. Takhle to vidíte. Asi jo. Jo, jinak tady si můžeme ukázat na displeji. Tady ty dvě koleje s tou čtyřkou. To je, jaký teď zrovna jedu, jakoby, jakou líchu, jezdíme 5, protože 5x6 metrů je 30, což je postřikováč. Ve třetím, když jedu třetí řádku, tak seju koleják, čili mám vypnutý nějaký jakoby ty výsevní jednotky. A ještě ke všemu jako vzadu mám takový disky, který dělají rejhy, aby byly vidět teď kolejáky, ještě než to vzejde. Říká se tomu preemergentní. Jsou tamhle vzadu, teďku je není, ale tady vlastně vedle to je vidět možná, nevím, jestli to je vidět. Takhle tady je kolej jedna, tamhle druhá. Jo, to je tam vyrytý prostě těma diskama, aby to bylo vidět. Jo, jinak pojezdová rychlost, pod tím otáčky ventilátoru, nějakých 3780, 3810, ono se to trošku hejbe. Jaký teďko mám výsevek, což je 100%, čili si u těch 3,2 kg. S tím se dá hejbat po 5%. Čili 105, 110 nebo naopak 95, 90, jo, různě. Jak je potřeba. Tady dole mám otáčky výsevního válečku. Výsevek a to, jak mi sejou jednotky jednotlivý. To vyjde krásně. Ideální. Úplně super, je to již nás. Ja, dobrý je to. Jinak seju s tím teďko druhý den. Jakoby celý, jinak jsem se to včera. A předtím mě jenom kolega zaučoval, to jsem s tím jezdil nějakou hodinku. Párkrát jsem se s tím jakoby své stama zpátky, abych si to aspoň trošku ozkoušel, možná si co a jak. Spal jsem rychlo školení. A zpomalíme si. Zvednout. Otočit. Jo, teďko jsme tady prohodil na pátou kolej. Takový pátový jízdu z těch pěti. Zase to do země. Až to pípne, procvaknu do plovoučky. Tempomat. A tady s tou kolíbkou předsvaknu na druhej a jedem těch 11. 11,5 zhruba. Jo, jinak klasicky mám dopnutý předek.
Takže tady mám omezený takhle z boku otáčky, mám tady 14 otáček, protože teď jezdím po rovince, tak není potřeba to nějak extrémně točit. Tak máme 24 hektarů, tady máme nasetek na tom voli. Nesel jsem to všechno já, včera to pole začínal kolega, večer. Já jsem sem přijel, bylo to nějakých 20 hektarů hotových, tuším zhruba. Já si tady vezmu telefon. Se rád to dobře. A můžeme si ještě ukázat. Tady je 100% výsevek, čili když si tam nacvakám nějakou jinou hodnotu, tady je plus procenta a minus procenta. Když dám potom 100, srovná se mi to, schodí se mi to zpátky. Mínusový koleják, plusový koleják, tím si prohazuju tady takhle ty čísla těch jíst jednotlivé, když se třeba potřebuji vrátit, nebo když si to zvednu blbě a nezamknu si to, tady dole je zamykání toho daného týdaný jízdy, který si kliknu, tak se tady ukáže stopka a zase si osobu, aby se mi to automaticky prohazovalo, protože když se zvedne sečka, prohodí se mi, nebo hodí mi tam další jízdu, čili když třeba si objíždím něco, tak si to zamykám, abych si tam náhodou třeba neudělal koleják nebo něco. Kad si to člověk pak nesmí zapomnout odemknout. Jo, tady je, my jste to viděli, to kolečko s tou šipkou, že se rovnou roztočí váleček, když to mám v zemi, takže když se třeba rozjíždím z rohu, tak aby to hned celo. Kdo koukal na Tomášovej vlog ze setí, na podzim nebo když nebo na jaře, tak to zná. Prostě člověk na to klikne a hned to seje. Čili tam není jakoby vynechávka. No, tady je zapínání válečku, čili že to seje. A tady se prohodím dál, tak tady je levý znamenák, pravý znamenák, automatický znamenák, rozkládání, skládání, protože ta sečka teď se ovládá jenom jedním okruhem. V mém případě je to dvojka okruh. No, čili teď si to s tím okruhem zvednu. A kdybych se chtěl skládat, tak si to tady procvaknu, dám si tam skládání a dvojkou okruhem to složím. Nebo když si chtěl ten znamenák, tak taky prostě všechno se dělá tím jedním okruhem. V mém případě je to okruh číslo 2. Země. Až to pípne, procvaknout, tempomat. Jo, prohodilo si to, je tam zase jednička a jdeme zase od začátku. Jeden, dva a třetí bude koleják. Ještě si to už teda doukázat. Rozkládání, skládání. Nahoru dolů, čili tady tím si to, když to automatiko zapnutí, to je tady to, tak si to tu dvojku zvedám nahoru dolů. Když si tady přehodím ten na to rozkládání, skládání, tak si to dvojkou budu skládat. Jo, jinak tady vepředu jsou ty disky na tu přípravu půdy. Máme v zemi nějakých 5 cm zhruba. To je na jedničce v okruhu. To je tady vepředu. Vedle mám ramena, ty jsou daný na prostě danou hodnotu. S těma se vůbec nehejbe. A na trojice v okruhu tady tak mám daný ventilátor. Zapnutí ventilátoru. Tam je daný stále tlak, takže tam to točí to furt. Pokud ho nevypnu. A tak, jenom chci vám moc poděkovat za ty ohlasy u toho minulého videa. Ohledně toho merče, co tam někdo psal, tak většinou píšete náramky, s čím souhlasím, nebo ty samolepky. To by se asi dalo. Takže uvidíme, kdy překonáme ty 2000 odběratelů. Pak bych něco malinkýho vymyslel. To je jenom pár kousků. Kdo dřív přijde, ten dřív bude mít. No a uvidíme. Rozhodně ten merch nechci dělat jako pro svůj zisk. Protože zisk tady nejde. Takže prostě jenom, aby se pokryly nějak ty náklady na tu výrobu. Takže uvidíme, co a jak.
Já zpomalím, zvednu aut. A prohodilo se to na dvojku, což je správný, tak to má vej. No, jak tady vedle to zelený, tak je zelený hnojení, hostice s nějakou svazenkou, tuším, že jsme to míchali nebo něco takového. Takže to se pak bude zadělávat. Je to nějakých 6 hektarů, protože samozřejmě kvůli tomu novému omezení na těch 30 hektarů, tak tady si musím hlídat, kolik jsem tady nasel, aby to vyšlo. Ten teď 25 hektarů, už nějak ty souvratě, to vychází. Ale nějak traktor, ten už znáte z předchozích videí, to vám vysvětlovat ani nebudu. Kdo by se o tom chtěl něco dozvědět, tak si mrkněte na nějaký předchozí video se 6R-kem. Dneska už tady práší, včera to teprve odpoledne třeba začalo prášit, protože jak tady předtím brčelo, tak než to vyschlo, jak to trvá. Jak vidíte, tam vzadu na té souradě, tady je prostě mokrý flek, ještě pořád. A je to týden, co nás to vypláchlo, asi týden. Dneska hlásí taky nějaký přehánky a bouřky, takže vidíme, kolik toho naseju. Snad ještě co stihneme udělat. Já teď samozřejmě teda v poli na ty naznamenáky nejezdím, když jezdím na navigaci, ale na souvratích se používají znamenáky, se kterými teda bojuju, protože tady to přepínání a vypínání těch znamenáků. Ještě furt jsem to nedostal do ruky úplně. A já říkám, jestli jsi druhý den. Všechno má svůj čas. Kon tady udal. Teda ani nevím, jak je ta sečka stará, to bych kecal, ale rozhodně to není úplně nejmladší model. No, teďko jsem teda třetí jízdu, čili ten kolejovej, kde je tady teda vidět, to vám můžu ukázat, tady chybí jakoby zamalovaná bodka, čili tam jsou takhle vynechaný právě na to, aby tam byly ty stopy pro ten postříkováč, nebo pro rozmetadlo. Za náma, já nevím, jestli to vidíte. Ne, to vidět není, ale prostě za náma tam jsou spuštěný ty kolečka, ty preemergentní řádky. To je takhle tamhle vzadu. Jak je de facto ta odrazka, červeno-bílo proužkovaná tady, takhle, tak tam vzadu se právě spustí takový kolečka, já to pak ukážu zvenku, ať víte, o čem mluvím. Co já vám tady ještě mohu ukázat, tamhle teda je stupnice na ty, stupnice na ty disky, jak jsou zahloubený, tady říkám to nějakých 5, těsně pod 5.
aby to dělalo nějakou práci. Jinak já nevím, jestli možná tady z toho kole byl farmlock, nebo nebyl, když jsem tigroval. Rozhodně tady to kole teda se to sem požitu. Z toho tady odsud farmlock byl, to vím. Odvoz žita z 6R. To bylo zrovna tady to pole, že je to požitu. Je to dělaný tigrem. Pak se to ještě bralo vypůjčeným cruiserem od Horše, což je takový prutový podmítáč. Ale nevím, co se tím padělalo potom, jestli se to ještě jednou bralo něčím, abych kecal. Byl jsem teda navežený Digestát z bioplinky. Tady já jsem potom zadělával, a nevím, čím jestli tím tigrem, asi jo. Asi jo. Jo. Určitě to muselo být tigrem. Takže jsem zadělal ten digestát, pak se to vzalo jednou tigrem, po druhý tigrem, pak tím cruiserem. Takže protipřený je to pro tu řepku až. Jo, tady jsem tam zešel nějaký vídro, nějaký bordel. A kam s tím si poradí ty disky na té sečce, teďko ještě. Pokud by to takhle vylezlo po vzejítí, tak už by se to muselo regulovat chemicky. Ale teďko se to ještě zničí krásně mechanicky těma diskama. Teďko podat nejsem jistý, jestli tady vůbec jsem ten farmlock točil nebo netočil s něčím jiným. Tamhle jede odtahovka. Já mám takový pocit, že je to kamarád. Cvaknem fotku. Kolik máme těch hektarů? 25,6, tak to jde hezky. Jo, a výsledky je tady teda 76 kg. Osiva. No, tady to bude muset nějak vyklínovat. A jako vůbec nevím, kde je tady souvrat nějaká. Budeme muset odhadnout. Tady to už bude. Já nevím. Vůbec nevím, jak to tady je udělaný. Tak to je jedno. Tak si s tím poradíme. Hop, tady je to nějaký rebolatý. Jinak samozřejmě zdravím do videa Tomáše 32 HD. Milana Špinara, Kuky z Traktorka Videos a všechny ostatní, co točí farmvlogy. Zdravím Péťu s Bárou a všechny ostatní, co si píšete na Instagramu. Jestli bych vás pozdravil do videa. No. Tady to už vypadá, že to bude poslední.
a vyklíneme si tu souhráť. Zavřem to tady a bude hotovo. Já jsem se teda úplně ztratil v těch kolejích. Toho tady nějak moc. Já tady připadá, že už je souvrát. Takže já si myslím, že by to pro tady to video mohlo stačit, já se pak hodím ještě nějaký záběry, ukážem si tu sečku zvenku, až se tady pak doseju. Podívám se ještě nějaký další záběry, co natočím během dne a spolu se uvidíme u dalšího videa. Díky za sledování, budu dát za každou podporu a mějte hezký den. Jenom pro takovou krátkou ukázku. Jo. Tady vidíte znamenáky. A tady to vzadu, tady to kolečko, jsou ty preemergentní disky, které dělají rejhy v zemi. Aby se tam dali potom najít propostřikováč. Do té doby, než ta řepka vzejde, teď momentálně ta řepka. Samozřejmě i jiná plodina, jo. Tady máte teda pneumatiky, po kterých se to pohybuje jak po poli, tak po silnici. Dvě řady disků. Jo, klasický ozubený a ozubatý. Násypku. A ukázka skládání. Takže já si pro jistotu vypínám váleček výsevní. K tomu tady zamknu ještě takhle koleják, což je zbytečný udělat. Jedničkou si zvedneme disky, přípravu, potom se tady překlikne jedno menu, to tady mám daný, zvedneme si sečku úplně nahoru a potom se tady překlikne na skládání a držím jeden okruh, sečka se sama začne skládat. Jenom koukám, aby se tam opadal bordel, aby se tam nechytil, protože pak je to problém, pak to nejde složit. Chce to prostě, aby se z toho ta hlína sesypala dolů a nezůstala na tom rámu. Tak. Zacvakne se nám pojistka a můžeme odjíždět. Takže díky za sledování a u dalšího videa. Čau.